vítejte zpět lidi. Teď jsme si řekli, jakým způsobem se můžeme v tom fitcentru zahřát. Samozřejmě, když jste pokročilejší, víte příklad, jak dělat dřep, nebo jak dělat nějaké cviky s vlastní váhou jako klik, můžete se zahřát i tím, že budete třeba dřepovat, klikovat, dávat si dřepy s výskokem, nebo si dáte nějaký maličký kruhový trénink. Kruhový trénink znamená to, že prostě za sebe dáte několik cviků, které jdete hned po sobě, až pak si dáte pauzu. Takže příklad, dám si kliky, dám si dřepy s výskokem a budu třeba lozit po 4 kolečka dokola fitka. To mám třeba nějakou super sérii nebo řekněme ten kruhový trénink. Tím se můžu zahřát taky, v tom problém není. To si případně ukážeme třeba v nějaké další sekci, nějaké kruhové tréninky nebo super série. Jak konkrétně si to můžete třeba zvolit. Důležité je provozní teplota, to si pamatujte. Teďka konkrétně to cvičení. Už jsme v tom fitku, teďka už nějak chceme využít toho vybavení, protože neplatíme si tu permanentku pro to, aby jsme tady jezdili jenom na kole. Někteří možná ano, ale věřím, že vy ne. Každopádně, teďka si musíme nějakým způsobem vysvětlit, co to vlastně jsou ty svaly, nebo jak to funguje. Proč vlastně jdu do toho fitka, proč já zvedám tady ty činky, co z toho, když vezmu tuhle činku a budu ji zvedat, jako proč bych to měl dělat. To si říkáte asi spousta z vás, proč nejít jako po staru, přece do lesa, projít se na kolo, nebo já nevím, zaběhat si. Ano, to jsou všechno fajn aktivity, ale jde o to, že my v dnešní době, jednoduchý příklad, tohleto je držení těla většiny z nás. Protože když si sedneme třeba tady na tuhle židli, podívejte se na mě, když mám před sebou stůl, ještě řekněme, že tohle je stůl, takhle se opřu. První, co udělám, mám zhrbené ramena, tady mám ohnuté záda a mám úplně vypuklé břicho. To břicho totiž dělá to, že ono tím, že se jakoby zastrčí, tak vám udělá to, že vám stabilizuje, řekněme, to tělo. Že kdybych seděl takhle a třeba s myší pracoval takhle, je to něco jiného, než když se opřu o ten stůl, což všichni časem uděláme, to tělo to prostě neudrží v té pozici. A takhle je pro to tělo jednodušší. Všechny tyhle ty úpravy jsou v podstatě jenom vypořádání se s gravitací a s vašimi pohybovými návyky tak, abyste během toho dne zvládali dělat, co děláte. Jinými slovy, kdyby vaše tělo u toho počítače nezačalo sedět tak a neupravilo třeba to, že zvedne jedno rameno a tak dále, že budete mít samozřejmě to zhrbení, tak prostě dlouhodobě byste měli nějaký problém. Ono to nedělá, protože by se mu chtělo. Ono to dělá, protože to musí. A pokud 8 nebo 10 hodin nebo více denně sedíte v této pozici u počítače, tak tělo, jakožto stroj na přežití, se adaptuje přesně na to, na co má, na sezení u počítače. To znamená, že pokud já budu takto zhrbený a přijdu třeba do fitka, mimo to, když už jenom nic nedělám, tak mě můžou bolet záda, právě proto, že třeba to břicho to stabilizuje, nějaké další svaly stabilizují to tělo a my potřebujeme samozřejmě umět mít ty návyky efektivní třeba pro ten sport. Jinými slovy, zase, když od toho počítače se zvednu a půjdu hned cvičit a budu cvičit třeba ten bicep, tak budu cvičit tak zhrbený, tak určitě nedospěju k nějaké fyzicky pěkné postavě a to držení těla nebude ono. Když ale se srovnám a cvičím tímhle způsobem, tak je to samozřejmě potom už úplně něco jiného. Jinými slovy, chceme se soustředit na držení těla a to fitness je terapie pro to tělo, aby umělo to tělo držet správně. Teď si říkáte, jak to? No, je to proto, že vy máte svaly, které například na zádech stabilizují to tělo, třeba zvednout. Mám takhle většinu, jsme všichni, potřebujeme se dostat takhle jednou hruď. Potom potřebujeme zastršit trošku břicho a tímhle způsobem se dostanu do pozice, která je třeba přivětivá pro páteř. A například, když se v této pozici budu schopen chodit a třeba i stát při cvičení, tak mě nebudou bolet záda a budou se posilovat ty svaly, které to držení těla drží. Takže když budete jíst, v sekci výživy si zjistíte samozřejmě i to, že je dobré mít dostatek těch bílkovin, ale vy vlastně budete posilovat ty svaly, které vám umožní z této pozice se dostat do této a udržet jí déle. Tohle je terapie toho fitness. To je to, proč když se podíváte na spoustu těch fitnessáků, tak nejenom, že si všimnete, že mají třeba nějaké namakanější tělo, ale podívejte se na to držení těla. Málo kdo z nich chodí takhle, no, protože oni cvičí právě to držení těla spolu s těmi pohyby. Tohle je velmi důležité pro to, abyste dlouhodobě rozvíjeli tu tělesnou kompozici, abyste byli dostatečně silní po těch stabilizačních svalech, po těch, co drží to tělo, a abyste byli schopni se dlouhodobě rozvíjet. Zase příklad. Já nebudu schopen nikdy dát svoji maximální váhu na mrtvý tah, které jsem schopen potenciálně, pokud nebudu mít silný střed a nebudu umět správně držet tělo. V případě, že budu trošku nějak špatně ohnutý, nebo třeba budu mít trošku propadlo doprava pane, tak já prostě ten mrtvý tah nedám maximálně.
já potřebuji být srovnaný a mít to tělo co nejefektivněji, aby dokázali ty svaly vykonávat, co potřebují spolu s těmi klouby. Hned v dalším videu si vysvětlíme, jak je základní rozdělení těch svalů na tom těle a jak s nimi pracovat. Efekt.